Ukážeme si, jak si připravit langoš. Na langoše samozřejmě potřebujeme těsto, kynuté těsto, takže tím je potřeba začít. Já dám kvasnice tady do toho kotlíku, přidám ohřáté mléko, rozmíchám, poté přidám ostatní suroviny. Bude to smetana, sůl a mouka. Z těchto surovin připravíme těsto. Těsto necháme dobře propracovat, aby vzniklo takové kompaktní, ne úplně tuhé a ne moc řídké těsto, které nebude mít žádné hrudky. Tak zhruba po takových 4 až 5 minutách už máme krásně vypracované těsto. A já to těsto přendám do mísy a nechám ho kynout. Máme v podstatě dvě varianty. Buď těsto necháme klasicky kynout při pokojové teplotě nebo trošku vyšší pokojové teplotě, anebo těsto vložíme do ledničky, potom v lednici kyne velice pomalu, ale je takové jemnější. V té lednici ho můžete klidně nechat do druhého dne, anebo třeba i do třetího nebo do čtvrtého, vždycky můžete uždíbnout a můžete s ním dál pracovat. Takže bych řekl, že je to v podstatě taková trošku praktičtější verze. Když si to těsto připravíte dopředu, ideálně když myslíte na to, že chcete mít langoše třeba k obědu, tak si to těsto zaděláte večer a druhý den k obědu ho můžete krásně spotřebovávat. Takže já teď nechám kynout. Po tom vykynutí si z toho těsta jednoduše uždíbneme kousek. Nechceme, aby ten langoš byl až moc veliký. Je dobré to těsto lehce naolejovat a teprve potom ho dát na tu pracovní plochu, aby se nelepilo. A můžeme klidně takhle v rukách vytvarovat placku relativně tenkou s tím, že ty okraje můžete nechat trošku širší. Můžeme hned smažit, anebo chvilku ještě počkat, protože to těsto, jak je z lednice studené, tak přece jenom může ještě klidně trochu temperovat předtím, než ho dáme smažit. A já tady zároveň rozehřívám olej na smažení, tak udělám malou zkoušku. Ano, olej už je dostatečně horký. Předtím, než začneme smažit ten langoš, tak je ještě určitě dobré si nachystat patičko nebo talíř s papírem na odkapání. Samozřejmě také něco, čím budeme ten langoš obracet. Jak už jsem říkal, do toho rozehřátého oleje a smažíme jednoduše z obou stran, do zlatova, do křupava. Mně se ještě osvědčilo, aby hezky naběhl, po tom otočení trochu přelítím olejem a možná i vidíte na detailu na kameře, jak se hezky nafoukl. Podobný princip vlastně funguje i například při smažení vídeňského řízku, kdy chceme, aby nám ta strouhanka hezky naběhla. Tak já myslím, že máme určitě hotovo a smažíme dál. Tak, langoše máme smažené a teď si ještě ukázat, jak je vlastně můžeme servírovat. Já tady pro vás mám připravené 3 varianty toho, jak si naservírovat tady tu velice tradiční maďarskou specialitu. Já jsem se doslechl dokonce, že langoš znamená v maďarštině plamen, protože se langoše původně dělali v peci blízko plamene, až později se začaly smažit, když už skoro nikdo neměl žádnou pec doma, tak aby jsme si v podstatě langoše byli schopni udělat. Tady to první, co vám ukážu, tak to je taková ta stánková varianta, tu známe všichni. Kdo jsme si kdy langoše někdy u stánku koupili, neboli rozmixovaný česnek, kečup a strouhaný sýr. Tady ta varianta má určitě své příznivce i odpůrce, ale jestli kdo chce, co chce, říká, něco na tom prostě je. Je to takový ten naprostý základ. Já bych vám rád ukázal i variantu, která by byla rozhodně chuťově trochu odlišná, například z guacamole. Já tady mám připravené avokádové guacamole, jednoduše nanesu na langoš. Ještě tady mám čerstvá šeri rajčátka. Ani tady nebude chybět sýr, mám tady fetu. Ta feta dodá tu slanost, takže to by byl avokádový langoš. Protože langoš svým složením a způsobem přípravy v podstatě trošku připomíná koblihu, tak si můžeme připravit i sladkou verzi. Já tady mám tvaroh utřený s cukrem. Na který přijdou maliny, ostružiny nebo jahody, borůvky. A nakonec zasypeme cukrem. Máme tady i čerstvou meduňku.
Tak, a máme hotovo. To zadělání toho těsta a hlavně to kynutí vyžaduje trošku čas. Ale jakmile už to těsto máme, tak to dokončení těch langošů není zdaleka tak časově náročné a vlastně ani kuchyňsky náročné, jak by se možná mohlo zdát. Langoše určitě vyzkoušejte, přeju vám dobrou chuť.